Kapitola 7. Řeka v nedělním kroji, úbor na řeku, příležitost pro muže, Harris postrádá vkus, Georgeovo flanelové sáčko, den se slečnou jako vystřiženou z módního žurnálu, náhrobek paní Thomsové, člověk, který nemá rád hroby ani rakve, ani lebky, Harris se zlobí, můj názor na George, banky a limonády, vyvádí z kopičiny. Když mi Harris vypravoval o tom svém zážitku v bludišti, to jsme zrovna proplouvali Maulseyským zdymadlem. Trvalo to dost dlouho, než nás do něho vpustili, neboť tam totiž žádná jiná loď nebyla než ta naše, a to zdymadlo je veliké. Nepamatuji se, že bych byl někdy předtím viděl v Maulseyském zdymadle jenom jednu jedinou loď. Je to přece nejfrekventovanější zdymadlo na celé řece, ani bultrské nevyjímaje. Stávám tam často a pozoruju ten ruch, když člověk nevidí ani kousek vody, ale jen a jen oslňující změť pestrých pánských sáček a křiklavých čapek a vyzývavých klobouků a mnohobarevných slunečníků a hedvábných přehozů a pelerínek a vlajících stuh a úhledných bílých obleků. Když se z nábřeží díváte dolů do zdýmací komory, můžete si třeba představovat, že je to ohromná krabice, do které jsou bez ladu a skladu naházeny květiny všech odstínů barev a vrší se v ní v duhoskloucích kupách a vyplňují kdekteré místečko. Za pěkných nedělí skýtá zdýmací komora tuhle podívanou po celý den. Zatímco za obojími vraty, po proudu i proti proudu, čekají řady dalších a dalších lodí, až na ně přijde řada. A nové lodi připlouvají a odplouvají, takže prosluněná řeka od zámku až k Hamptonskému kostelu je poseta a pokropena žlutí a modří, oranží a bělobou, červení a růžovým. A všichni obyvatelé Hamptonu a Maulsey se obléknou do veslařských úborů a poflakují se svými pejsky kolem zdymadla, koketují, pokuřují a pozorují lodě, a to všechno dohromady, ty čapky a kazajky mužů, ty lahodně barevné šaty žen, ty rozdovádění psy, ty plující loďky, ty bílé plachty, ta příjemná krajina a ta rozjiskřená voda, to všechno tvoří jednu z nejradostnějších podívaných, jaké jsem poznal v blízkosti pochmurného starého Londýna. Řeka dopřává možnosti v oblasti odívání. Tam konečně jednou máme i my muži příležitost předvést svůj vkus, pokud jde o barvy, a já si myslím, když už se mne na to ptáte, že se tam projevujeme jako náramní šviháci. Já mám na sobě v každém případě rád kapánek červené s černou. Mám totiž, abyste věděli, takové ty zlatavě hnědé vlasy, zvlášť pěkného odstínu, jak slýchávám, a k těm se červená hodí překrásně. A taky se domnívám, že se vedle nich znamenitě vyjímá bledě modrá vázanka a takové ty juchtové střevíce ovšem a rudá hedvábná šerpa kolem pasu. Šerpa je mnohem slušivější než nějaký pásek. Harris se neustále drží odstínu nebo kombinací oranžové a žluté, ale podle mého mínění to od něho není moc moudré. Má příliš snědou pleť, aby si mohl dovolit žluté barvy. Jemu žluté barvy nesluší, to je bez debaty. Já mu radím, aby se přiklonil k modré jako barvě základní a k bílé nebo krémové jako barvě doplňkové, ale marná sláva. Čím horší má člověk vkus, tím tvrdošíněji se ho drží. Ale je to pro něj veliká škoda, protože takhle jak živ neudělá díru do světa, ačkoliv by se našly 2-3 barvy, v kterých by možná nevypadal tak strašně, kdyby si ovšem narazil klobouk. George si na ten náš výlet koupil pár nových věcí a ty mě vysloveně rozmrzely. Jeho flanelové sáčko přímo řvalo. Byl bych nerad, kdyby se Georgeovi doneslo, co o tom sáčku soudím, ale jiná charakteristika pro ně prostě neexistuje. Přinesl si je domů ve čtvrtek večer a hned nám ji ukázal. Ptali jsme se ho, jak by označil jeho barvu, a on se přiznal, že to neví. Tahle barva se prý ani pojmenovat nedá. Pokud jde o vzorek, prodavač ho prý prohlásil za orientální. George si to sáčko vzal na sebe a byl zvědav, co o něm soudíme. Harris řekl, že jako taková věc, co se z jara věší na kvetoucí záhony, aby odstrašovala ptactvo, by získala všechnu jeho úctu.
Máli se však na ně dívat jako na součást oděvu pro kteroukoliv lidskou bytost, než pro černocha stojícího z reklamních důvodů před obchodem s kávou, pak prý se mu z něho dělá zle. George se velice nafrnil, ale jak řekl Harris, když jeho mínění znát nechtěl, tak proč se na ně ptal? Harrisovi i mě dělalo to sáčko značné starosti. Báli jsme se totiž, že kvůli němu se naše loď stane středem pozornosti. Ani dívky nevypadají v lodi zrovna špatně, když jsou pěkně oblečeni. Podle mého názoru nic nedělá takovou parádu jako vkusný veslařský úbor. Jenže veslařský úbor, to by měly všechny dámy konečně pochopit, má být úbor, ve kterém se dá veslovat a ne pouze stát za výkladní skříní. To vám úplně otráví celý výlet, když máte v lodi někoho, kdo se v jednom kuse stará jenom o své šaty a vůbec ne o plavku. Já jednou měl tu smůlu, že jsem si vyjel na piknik na řece s 2 takovými slečnami. To jsme si teda dali. Obě byly báječně vyšnořené, samé kraječky a hedvábné kanírky a kytičky a mašličky a k tomu roztomilé střevíčky a vzdušné rukavičky. Jenže to bylo oblečení pro fotografický ateliér a ne pro řeku. Byly to prostě veslařské úbory podle francouzských módních žurnálů. V tomhle chtít laškovat někde v blízkosti skutečné země, skutečného vzduchu a skutečné vody, to bylo čiré bláznovství. Jejich první myšlenkou bylo, že loď není dosti čistá. Oprášili jsme jim proto všechna sedátka a ujišťovali jsme je, že v lodi je čisto, ale slečny nám nevěřili. Jedna přejela špičkou ukazováčku v rukavičce po polštářku a výsledek ukázala té druhé, načež si obě povzdechli a usedli tváříce se jako mučednice z prvních dob křesťanství, které se snaží zaujmout u kůlu pozici co nejpohodlnější. Když člověk vesluje, tak se mu lehce stane, že trošku cáká. A tu se ukázalo, že stačí kapka vody a je po róbách. Stopa po té kapse prý nikdy nezmizí a na šatech zůstane navěky skvrna. Já byl veslovod a vesloval jsem, jak nejlíp jsem uměl. Už skoro půl metru nad vodou jsem obracel vesla tak, aby se pěkně zasekla hranou. Po každém záběru jsem napřed nechal vodu z listů odkapat, než jsem zabral znovu, a pro každý zásek jsem si vyhlédl to nejklidnější místečko na hladině. Kolega na přídi po chvíli prohlásil, že se necítí být veslařem natolik povolaným, aby mohl veslovat se mnou, že však bude sedět naprosto klidně a studovat, jestli mu to dovolím, můj styl. Ten prý ho neobyčejně zajímá. Ale přesto přeze všecko, přes veškeré úsilí se mi nepodařilo zabránit, aby občasná sprška vody nedopadla na ty šaty. Dívky si nestěžovaly, jenom se k sobě co nejtěsněji tulili, seděli tam s pevně semknutými rty a pokaždé, když na ně cákla kapička vody, viditelně se přikrčili a přiscvrkli. Byl na ně povznášející pohled, jak tak mlčky trpěli. Mě to však nicméně znervozňovalo. Jsem člověk příliš citlivý, vesloval jsem stále nešikovněji a nepravidelněji a čím víc jsem se snažil necákat, tím víc jsem cákal. Nakonec jsem se vstal. Řekl jsem, že budu veslovat ve špici. Můj kolega si taky myslel, že to tak bude lepší, a tak jsme si vyměnili místa. Slečnám bezděčně uklouzl úlevný povzdech, když jsem se stěhoval k přídi a na okamžik se očividně rozářili. Chudinky malé. Se mnou na tom byli rozhodně o mnoho líp. Chlápek, co si proti ním sedl teď, byl taková ta bezstarostná, přitroublá, veselá kopa a ohleduplnosti měl asi tolik jako štěně Bernardína. Hodinu jste ho mohli probodávat očima, on to vůbec nepostřehl a i kdyby to postřehl, tak si z toho nic nedělal. Nasadil solidní, ostré, chvástavé tempo, při kterém na celou loď stříkala voda jako z vodotrysku a celá posádka se hned musela pevně držet. Když na některé šatičky vyšplíchl víc než půl litr vody, vždycky se bodře zasmál, zvolal je, odpusté a podával slečnám kapesník, aby se osušili. Ale to nic, zamumlali pokaždé ubohé dívenky a pokradmu přes sebe přetahovali šály a pelerínky a pokoušeli se chránit okrajkovanými slunečníčky. Oběd to pro ně bylo hotové utrpení. Chtělo se po nich, aby si sedli do trávy
jenže ta tráva byla samý prach a kmeny stromů, které jim byly nabídnuty jako opěradla, zřejmě už několik týdnů nikdo nevykartáčoval. Takže si na zem rozprostřeli kapesníčky a posadili se na ně zpříma jako svíce. Jeden z nás, když šel kolem nich s mísou studeného jazyka s majonézou, zakopl o nějaký kořen a jazyk s majonézou vyletěl do vzduchu. Ani kousek na ně naštěstí nespadl, ale ta nehoda je upozornila na zcela nové nebezpečí a velice je rozrušila. Takže když se potom někdo zvedl a měl v ruce něco, co mohlo sletět a udělat škodu, obě slečny po něm se vzrůstající úzkostí koukali, dokud se zase neposadil. No a teď vzhůru, děvčata, řekl jim povzbudivě náš milý druhý veslař, když bylo po jídle, bude se umývat nádobí. Dívky mu hned neporozuměli. Když pochopili, jak to myslí, prohlásili, že nemají ponětí, jak se nádobí umývá. A to já vás v cukuletu naučím, smál se ten chlapík. To je ohromná legrace, to si léhnete na chci říci, že se nakloníte k vodě a všechno v ní pěkně ošploucháte. Starší sestra namítla, že na takovou práci nejsou bohužel vhodně oblečeny. Ale to se lehko spraví, řekl druhý veslař bezstarostně, prostě si vykasejte sukně. A skutečně je k tomu přinutil. Tyhle věci, to prý je při pikniku ta největší švanda. A dívky řekly, že by to byly nikdy neřekly. Teď, když na to tak vzpomínám, tak si říkám, jestli ten mládenec byl doopravdy tak natvrdlý, jak jsem si tenkrát myslel. Nebyl to spíš, ale ne, to je vyloučeno, vždyť se tvářil jako nevinné, prostoduché děcko. Harris chtěl vystoupit u Hamptonského kostela a jít si prohlédnout náhrobek paní Thomasové. A co je to zač, prosím tě, ta paní Thomasová? Zeptal jsem se ho. No, jak to mám vědět, odvětil Harris. Má prý pozoruhodný náhrobek, tak jsem ho chtěl vidět. Já byl proti tomu. Možná, že je se mnou něco v nepořádku, ale hřbitovní pomníky mě nikdy nelákaly. Vím, že když přijdete do nějaké vesnice nebo do nějakého města, tak se sluší a patří, abyste uháněli na hřbitov a pokochali se obhlídkou hrobů, ale já si tenhle druh rekreace vždycky dokážu odepřít. Mě nebaví prolézat za zády nějakých sípavých dětků tmavé a studené kostely a číst si tam epitafy. Ani podívaná na kus popraskané pamětní desky zapuštěné do nějakého kamene mi neskýtá to, čemu říkám pocit opravdového štěstí. Tím, jaký klid dovedu zachovat před vzrušujícími nápisy a s jakým nedostatkem entuziasmu naslouchám historiím místních rodin, od jak živa ohromují důstojné kostelníky a jejich city zraňují špatně zakrývanou nedočkavostí, abych už byl pryč. Jednoho slunného dne jsem se za zlatého rána opíral lokty o nízkou kamennou zítku střežící venkovský kostelík, kouřil jsem a s hlubokou tichou blažeností jsem vychutnával líbezný klid scenérie, kterou jsem měl před sebou. Šedivý starý kostel, obrostlý chomáči břečťanu a s prapodivným dřevěným portikem celým vyřezávaným, bílá cestička vinoucí se dolů z kopce mezi řadami vysokých jilmů, chalupy s doškovými střechami vykukující nad úhledně sestříženými živými ploty, v dolíku stříbrná řeka a kolem ní zalesněné kopce. Byla to rozkošná krajinka, idylická, poetická a probouzela ve mně vzletné myšlenky. Měl jsem pocit, že jsem dobrý a ušlechtilý. Měl jsem pocit, že už nikdy nebudu chtít hřešit a lumpačit. Sem půjdu žít, nikdy se už nedopustím žádné špatnosti, povedu bezúhodný, přečistý život a až zestárnu budu mít stříbrné vlasy a no taková a podobná jsem dělal předsevzetí. V té chvíli jsem všem svým přátelům a příbuzným odpustil jejich ničemnosti a proradnosti a žehnal jsem jim a oni nevěděli, že jim žehnám. Šli dál svou zžíralou cestou, nevědouce o tom, co já daleko od nich v té mírumilovné vesničce pro ně dělám. Ale i tak jsem si to pro ně přál a přál jsem si, abych jim nějak mohl sdělit, že to pro ně dělám, jelikož jsem jim chtěl přinést štěstí. Stále ještě jsem se zabýval těmito vznešenými tklivými myšlenkami, když tu mé snění přerušil pronikavý, pisklavý hlas, který vykřikoval:
Už jdu, vašnosti, už jdu k ním, jo, vašnosti, už jdu, jenom na mě nesměj spěchat. Zhlédl jsem a spatřil holohlavého staříka, který ko mě pajdal přes hřbitov, v ruce ohromný svazek klíčů, jež se při každém kroku rozcinkali. Mlčky důstojným gestem jsem mu naznačoval, aby šel pryč. On se však stále přibelhával ke mně a co chvíli zapištěl. Už jdu, vašnosti, už jdu, já kapánek kulhám. Už nejsem takovej čiper, jako jsem bejval, ráčej tuhle, vašnosti. Zmizte, dětku stará, křikl jsem. Dřív jsem nemohl přijít, vašnosti, odpověděl. Moje panička jich zmrčila teprve teď, v poslední chvíli. Ráčej ze mnou, vašnosti. Zmizte, opakoval jsem. Straťte se, než přeskočím tu zítku a zabiju vás. Toho zřejmě překvapilo. Co pak oni nechtějí vidět zdejší náhrobky? Ptal se. Ne, odpověděl jsem. Nechci. Chci zůstat stát na tomhle místě opřený o tuhle obláskovou zítku. Zmizte a nechte mě na pokoji. Jsem předspaný krásnými a ušlechtilými myšlenkami a v tom stavu chci setrvat, protože mi v něm je děsně příjemně. Tak se mi tu nemotejte a nerozčilujte mě a nesnažte se těmi svými pitomými náhrobky ze mě vyplašit moje lepší já. Táhněte, sežeňte si někoho, kdo vám levně obstará pohřeb a já zaplatím polovičku výloh. Toho okamžitě zarazilo, promnul si oči a pozorně se na mě díval. Zvenčí vypadám dost lidsky a tak si to všechno nemohl srovnat v hlavě. Oni jsou tu v těch končinách cizej, že jo? Ptal se. Oni tady nežijou. Ne, řekl jsem, nežiju tady. Kdybych tady žil, tak byste nežil vy. Tak to teda přece, pravil. Přece musí chtít vidět zdejší náhrobky. Hroby, co jsou tam pohřbený lidi, no, rakve. To jste úplně vedle, křičel jsem, protože už ve mně všecko vřelo. Nechci vidět náhrobky, aspoň ne ty vaše. Co bych z toho měl? Máme svoje vlastní hroby, naše rodina totiž. Můj strýc Podžer například má na hřbitově v Kensal Greenu pomník, který je chloubou celého kraje. V hrobce mého děda v Bow je dost místa pro 8 návštěvníků. A moje prateta Susan má na Finchleyském hřbitově hrob vyzděný cihlami a na něm kámen s basreliéfem takové jakési čajové konvice a kolem dokola tam má prvotřídní obložení ze světlé žuly, které stálo těžké peníze. Když zatoužím po hrobech, tak se jdu poveselit na ty naše, o cizí hroby nestojím. Jenom na ten váš se půjdu podívat, až vás pochovají. Víc pro vás nemůžu udělat. Rozbrečel se a vykládal, že tam na jednom hrobě je kus kamene, o němž kdo si prohlásil, že je to pravděpodobně pozůstatek nějaké sochy a na jednom náhrobku, že je vytesáno pár slov, která nikdo nikdy nedokázal dešifrovat. I teď jsem ho zatvrzele odmítl a řekl tedy srdcerivným tónem. To se nepůjdou podívat ani na to naše památeční okno. Ani na to jsem se nechtěl jít podívat. Vypálil tedy svou poslední ránu. Přišoural se blíž a chraplivě mi našeptával. Dole v kryptě mám 2 lebky, alespoň na ty se jdou kouknout. Prosím jich, jdou se kouknout na ty lebky. Jsou mladé, jsou na prázdninách a jistě si chtějí něco užít, jdou se teda kouknout na ty lebky. Otočil jsem se a prchal a v tom běhu jsem ještě slyšel, jak za mnou mumlá. Jdou se kouknout na ty lebky. Vrátěj se a jdou se kouknout na ty lebky. Kdykoliv tam za ním přijdu, rozhorloval se Harris, jak živ nemá nic na práci. Celý den dřepí za sklem a jenom se snaží vypadat, jakože něco dělá. K čemu je takový chlap za sklem dobrý? Já musím pracovat, abych se uživil. Proč on teda nepracuje taky? Co je jim takhle v té bance platný? A k čemu jsou vůbec všechny ty banky dobré? Seberou tvoje peníze a když na ně potom vystavíš šek, tak na něj načmárají, není krytí, obraťte se na výstavce a pošlou ti ho zpátky. Tak co z toho máš? A takovouhle lumpárnu mě minulý týden provedli 2krát. Ale já už si to nedám líbit a svoje konto u nich zruším. Kdyby byl George s námi, mohli jsme se jít kouknout na ten náhrobek. Já ostatně ani nevěřím, že je v bance. Někde se flinká a tlopí alotria, docela určitě. A všechnu tuhle dřinu nechal na nás. Já vystoupím a půjdu se napít. Upozornil jsem ho, že od hospod jsme na hony daleko a on začal nadávat na řeku a co on prý takhle z té řeky má a to prý každý, kdo si vyjede na řeku, má umřít žízní a tak dále a tak dále.
Když Harris začne takhle, tak je nejlepší se s ním nehádat. Za chvilku mu dojde dech a pomaloučku se uklidní. Jenom se mu připomněl, že v jednom koši máme láhev citronové šťávy a ve špici lodi bandasku s vodou a když se ty dvě věci smíchají, že je z toho studený a osvěžující nápoj. Ale on hned vyletěl a navezl se i do citronády, i do všech podobných břečiček pro žáčky z nedělní školy, jak tomu říkal, prostě zázvorové limonády a malinového sirupu a tak dále a tak dále. To všechno prý jenom kazí trávení a ničí tělo a duši jak by smet a je příčinou poloviny všech zločinů v Anglii. Něčeho se však prý napít musí, i vylezl na lavičku a natáhl se pro tu láhev. Ta byla až na dně koše, a nahmatat jí to zřejmě nebylo jen tak. A Harris se tudíž musel naklánět a natahovat dál a dál. A jak se i přitom, ačkoliv byl hlavou dolů, snažil dál kormidlovat, zatáhl za to druhé lanko a narval loď do břehu. Tím nárazem se překotil, zapíchl se do koše a zůstal v něm stát na hlavě s rukama křičovitě svírajícíma luby lodi a s nohama trčícíma do vzduchu. Vůbec se neodvážil pohnout, protože měl strach, že sletí do řeky a tak tam musel takhle trčet, dokud se mi nepodařilo popadnout ho za nohy a z toho koše ho vytáhnout a toho rozsteklilo víc než všechno ostatní.